Lecos napovídá ten tvůj ohos. Jako první ukážem tady v Čechách, doufám divákům, Yaris Rally 2. Já si myslím, že málo kdo to čekal. Byl to pro mě jako velký den, krásný den. Otevřeli ti dveře prostě takhle jako klukovi z České republiky. Ta pointa proč jsme tam byla jiná, byla převzít si auto a odvíct si ho domů. Jak ten tým funguje? A vlastně 3 dny jezdil Juho Hänninen, já jsem jezdil ten 4. den, takže já jsem se s Juhem vlastně vůbec nepotkal. Jak na tebe to auto působí dneska? Já sám jsem nikdy ani v civilu neměl tří válce. Teďka možná, že to řeknu blbě, možná nějaká jiná hlava nebo něco takového. Samozřejmě jsme tam řešili nějaký zdvihy. Máš na sobě tričko Toyota Dolák. I díky nim to auto tady je v republice. Proč ty jsi vybral zahraničního inženýra?